čím jste sem přijela? Taxíkem, Uberem? Vlastním automobilem. Vlastním autem. Teda vlastně služebním. Tak ten Uber, to je hodně diskutované téma. Taková velmi neoblíbená skupina, jaksi profesní skupina taxikáři protestuje proti těmhle službám, těm sdíleným službám typu Uber, které vlastně říkají, že nepodnikají, že vlastně tak jako naberou po cestě kamaráda. To tak úplně není. Je to tak. Sdílená ekonomika. Nebo prostě, že jak si ty lidé nepodnikají, kteří tu službu poskytují, že jak si se podílí o prostor ve svém autě, bytě a tak. Váš názor na tu sdílenou ekonomiku. První je Uber. Já jsem slyšel ministra dopravy, premiéra i vás, a tak se, jestli tomu dobře rozumím, regulace by být měla. Ty řidiči toho Uberu, těch sdílených aut by měli mít licenci taxikáře. Je to tak? Ano, celku máte pravdu. V podstatě sdílejí stejné podnikatelské prostředí, jenom neplní stejné podmínky, takže si myslím, že to je nefér vůči tím taxikářům.